Kdo si myslíte, že je knihovník pro mládež? Poprosím paní Martonovou, aby vám nasdělila odkaz a do toho mi prosím zaškrtněte, kdo si myslíte, že je knihovník pro mládež. Jsou tam tady tyhle možnosti. Může to být pracovník s knihovným fondem, grafik, marketér, pedagog, designér služeb, organizátor různých eventů. Kdo si myslíte, že to je? Poprosím, odesílejte ty odpovědi přímo ve formuláři. Výborně. A už mi to tam naskakuje krásně. 12 odpovědí, 15, super. Čtyři, 35. Tak poprosím, jestli ještě někdo chce odpovídat. Odpovídejte, dáme si ještě chviličku. Čtyřicet tři, skvěle, tak to už jsme za polovinou. A zatím je to relativně vyrovnané, což je hezké. Máme nějakých 50 hlasů, takže já vám děkuji. Myslím, že takhle to asi bude stačit, že jste se vyjádřili docela dostatečně. Ve výsledku tady máme 33% z vás říká, že je to pracovník s knihovním fondem, z těch 51, kteří mi nakonec odpověděli. 17 z vás říká teda, že to je grafik. 13 říká, že je to marketér. 29 z vás si myslí, že je to pedagog. 24 si myslí, že je to designér služeb. A 30 z vás, že to je organizátor eventu. Vy už jste šalamounsky zjistili, že tam jde dát několikanásobná odpověď. Halo, halo. Zjistili jste, že tam jde dát několikanásobná odpověď, což je přesně ten drobný náznak, protože knihovník pro mládež není jenom jedna z těch věcí. On je vlastně všechny. Možná se to nemusí zdát, každopádně teď si trošku ukážeme, proč a co všechno se za prací knihovníka skrývá. Tak. Zodpovíme si pro začátek takové ty obvyklé otázky, takže kdo, kde, pro koho, co a vlastně proč. Je kdo? Kdo jsem já? Jsem Markéta Karpecká, jsem teda magistra každopádně, nemám knihovnické vzdělání. Nejsem vystudovaným knihovníkem, jsem vystudovaným učitelem výtvarné výchovy pro zušky a střední školy. Takže mám dokonce specializaci. A ke knihovnictví jsem se dostala už v dětství díky právě velmi inspirujícím knihovníkům v knihovně Třinec. Do té jsem potom nastoupila, pracovala jsem zde zhruba rok a půl a pak jsem se přestěhovala do Brna, kde jsem nastoupila zase na podobnou pozici do knihovny Jiřího Mahena, kde jsem už posledních 2,5 roku. Každopádně, krom teda učitele a knihovníka, protože člověk je to, co dělá největší část dne, tak jsem i fantazák, jsem tvůrce, jsem larper, jsem otaku a jsem nadšenec. A jsem spoustu dalších věcí.
A proč to říkám? Protože právě zájmy umožňují knihovníkům široký rozhled a umožňují přinést právě ten nezrovna typický pohled na knihovnictví jako takové. Pojďme se tedy podívat na to, kde to knihovnictví děláme. Já už jsem zmínila, že pracuji v knihovně Jiřího Mahena. Knihovna je velké místo, je to vlastně druhá největší knihovna v České republice, nebo spíš druhá největší městská knihovna, ať jsem konkrétní a přesná. Má přes 750 tisíc knihovních jednotek a 34 poboček. To znamená, že po Brně těch poboček najdete opravdu hodně. Co jsem se naposledy dívala, tak měla kolem 110 zaměstnanců. Každopádně, i když vy jako knihovník jste kdo ví jak akční, tak bez vstřícného vedení a vstřícného zaměstnavatele je ta práce mnohem složitější. Samozřejmě v každé knihovně jsou nějaké plusy a mínusy. Já tím, že jsem byla v menší knihovně i větší, tak mohu srovnávat. Takže například v těch malých knihovnách vás může potkat to, že máte velké, široké pole možností. Můžete udělat prakticky cokoliv, ale nemáte takové především lidské zázemí. Spoustu těch věcí musíte udělat sami. Nemáte speciální oddělení na něco, speciální oddělení na něco jiného a musíte se opravdu snažit sami. V těch větších knihovnách se taky musíte snažit. Ale je tady mnohem větší šance na to, že když budete potřebovat speciálně vytvořené plotry nebo nějakou zvláštní věc uříznout, vytvořit, tak se najde někdo, kdo to umí. Zároveň se vstřícnost knihoven jako takových může objevovat i ve formě toho, že vám zřídí speciální centrum pro mladé čtenáře, což je skvělé a ne každá knihovna to má. Tady v KJM máme Teen. Co ten Teen vlastně je? Je tady krásný seznam, každopádně my jsme prostor. My jsme fyzické existující místo ve třetím nadzemním podlaží knihovny Jiřího Mahena Brno na Kobližné číslo 4, blebleble. Jsme součástí oddělení pro děti. Skvělý. Jsme knihovna, samozřejmě. Nabízíme možnost knižních vypůjček. Ve fondu máme spoustu knih, velké množství komiksů, můžou se u nás půjčovat i deskovky. OK, to už je zajímavé, splnili jsme základní možnosti. Ale dostáváme se dál, Teen je herna. Můžete si to zahrát deskovky, lidi sem často chodí hrát třeba RPG stolní hry na hrdiny, to znamená D&Dčka, dračáky, podobné záležitosti. Chodí se tady hrát deskovky, máme stolní fotbálek, jako opravdu velký stolní fotbálek a najdete tady i Xbox, který se hraje pravidelně. To už není tak typické. Co dál? Jsme útočiště a zašívárna. To znamená, že ve chvíli, kdy mají naši čtenáři nebo návštěvníci čas a potřebují si někam zajít, odpočinout, třeba venku prší, je tam zima a jim se nechce sedět na zastávce, než jim přijede autobus, můžou přijít k nám a mít nějaký čas sami pro sebe. Zároveň jsme společenství. Teen je množství lidí. Není to jeden člověk, Není to jeden člověk, není to jenom návštěvník, jsou to všichni, kteří se tam vyskytují a kteří nějakým způsobem to místo tvoří. Zároveň jsou to knihovníci ochotní vyslechnout čtenáře a popovídat si s nimi. Snažíme se nesoudit a v případě zájmu se snažíme nabídnout třeba i nějakou užitečnou radu. Můžeme být průvodci světem knih a tak nějak informovaní známí i v čase dospívání. Samozřejmě, nejsme specialisté a nejsme ani terapeuti, ale tím, že člověk už má nějakou svou životní zkušenost a není přímo učitel nebo rodič, tak často může mladým nabídnout něco víc než ti rodiče a oni to mnohem lépe přijímají, protože jsme tak trochu starší kamarádi. A nakonec jsme příležitost. Zájemcům v týmu nabízíme pomoc s realizací jejich vlastních nápadů a plánů v knihovně. Zároveň si můžou vyzkoušet, jak se dělá taková nějaká větší akce, můžou u nás dělat něco jako dobrovolnickou práci
a podívat se na místa, kam by se jinak dostali stěží. K tomu se ještě dostaneme. Každopádně příležitost pro to zažít něco nového a neobvyklého sem patří také. A nakonec, úplně nakonec, jsme idea, myšlenka. Zastupujeme myšlenku respektu, nějakého sdílení a získávání vědění. Vy jste Betín, tým jste i vy, jaký si ho uděláme, takový ho budeme mít a chceme ho dobrý. Teď se můžeme podívat na to, jak vlastně vypadá naše cílová skupina. Samozřejmě oficiálně jsou to lidé od 13 do 26 let minus. Budeme je tady ohraničovat nějakým dospělým věkem, protože jsou to studenti vysokých škol. Každopádně může to být třeba všichni od 13 do 18, protože to jsou vlastně mladí dospělí. Neoficiálně jsou to prostě všichni, kteří mají zájem a respektují naše pravidla. Dá se s nimi domluvit, zajímá je program. Zároveň jsou to všichni fanoušci sci-fi, fantasy, deskovek, her, LARPů, young adult, mangy, anime, se zájmem o rozhovor, se zájmem něco vytvořit, něco se dovědět, zjistit. Takže na jednu stranu ano, cílíme své programy, na druhou stranu víme, že určitá hravost má přesah prakticky do jakéhokoliv věku a nechceme ty čtenáře tolik dělit a segregovat. Takže teďka jsme si zodpověděli, kdo co dělá, kde to dělá, pro koho. Teď řekneme, co vlastně děláme. Já jsem si dovolila rozdělit ty naše akce do několika částí, nebo spíš takových oddílů. Věnujeme se vzdělávání a dobrovolnictví, děláme velké akce a spolupráce, připravujeme žánrové programy a volnočasové aktivity. Více či méně se podíváme na každou z těch odrážek, každopádně některé budou mít větší prostor a kdyby vás třeba zajímalo něco konkrétního, určitě se nebojte ptát. Vzdělávání a dobrovolnictví. Jenom to jsou lekce, jsou to programy, které mají primárně za úkol dát tomu návštěvníkovi něco nového, aby si prostě odnesl nějakou vědomost, nějakou novou zkušenost. Pak jsou tady velké akce a spolupráce. To jsou akce, které se táhnou třeba přes 2 dny. Nejčastěji jsou přespávací a vyskytuje se na nich velké množství přednášejících, autorů a různých dalších pomáhajících lidí. Pak tady máme žánrové programy. V mnohem se překrývají s velkými akcemi a spoluprácemi. Každopádně jsou cíleně, řekněme, nastavené jako jedno téma, kterého se dotýkáme v krátkém časovém úseku. Takže je tady anime fest, mediální a hudební dny, LARPy. No a nakonec tady máme volnočasové aktivity. Nejrůznější kluby, dílny, programy, které se opakují celkem pravidelně v průběhu celého roku. Pojďme se podívat na to, proč to děláme a co tím vlastně získáváme. Nadšení pro věc. Člověk nemůže být knihovníkem, pokud není aspoň trochu nadšený. My máme nadšení a zároveň máme radost z toho, že jsou nadšení potom i ti lidé, kteří přijdou. To je takové to, když se sejdou 3 sobě, tak se radost násobí. Tak to je přesně tohle. A když vidíme, že to lidi baví, pak je to pro nás o to větší motivace nějaké akce zase dělat. Dostáváme se k různým opomenutým kolektivům. Knihovna a teen v pojetí, do jakého jsem nastoupila já a které jsem se snažila podporovat, bylo, že teen může být bezpečným útočištěm pro všechny, kteří si třeba nějakým způsobem připadají neúplně pochopení, že nepatří úplně tam, kde by měli nebo kde by mohli, nemusí patřit do školní třídy, necítí se mezi všemi svými kamarády a v teenu právě můžou. Proto jsme nabízeli i programy pro kolektivy, kterým se nikdo, kdo ví, kolik nevěnuje. A vlastně není důvod, proč. Proč to děláme? Dáváme lidem to, oč si říkají, ale zároveň získáváme to, oč si říkají. To znamená, my získáváme i kontakty v dané sféře toho, oč si říkají.
a tím pádem můžeme ty naše programy zase rozvíjet dál a dál, právě protože máme čím dál lepší zázemí. Třeba v oblasti kontaktů, anebo v oblasti různých zkušeností, které s těmi programy máme, nebo v nějakém materiálovém zázemí. A pojďme se podívat už na jednotlivé programy jako takové, jednotlivé akce. Máme tady vzdělávání. Mnoho z vás ví, knihovny dělají akce pro školy, pro mládež, pro děti. Jin má mezi prvními takzvaný dotykáč. Je to součást programů pro školy, přijde většinou do knihovny odborník, je pozvána nějaká škola. Jednu dobu byly dotykáče i veřejnosti přístupné, ale zjistili jsme, že ten formát, kdy přichází daná pozvaná třída, je mnohem lepší. No a ten daný odborník přibližuje nějaké nové neobvyklé téma. Zrovna na fotce vidíme, pokud vím, paní ředitelku nadace Veronika, kde jsme si vykládali o udržitelné módě a o fast fashion jako takové. Už to bylo za dob korony, takže jsme vyprávěli online. Každopádně tenhle program měl docela úspěch. A ty programy můžou být fakt jako velmi rozmanité. Fast fashion je opravdu jedna z mála věcí, která se objevila. Měli jsme tam třeba duševní zdraví se Zuzanou Špačkovou, což je psychiatrička pro děti tady v Brně v Bohunicích. Nebo jsme měli třeba i povídání o ekologii. Teďka v nejbližší době proběhl dotykáč s Matějem Mazurkem, což je polský influencer, který taktéž, protože kvůli covidu nemohl přijet, tak poslal svůj program online. Zábavné a docela náročné bylo, že vlastně bylo potřeba k jeho programu, k tomu, co natočil, vytvořit titulky. A ty titulky se potom přidaly k videu, to se přehrávalo a vlastně i vysílalo na našem Facebooku. Což zase je nějaká výzva, ať už marketingová, nebo vlastně IT výzva, se kterou se jako knihovníci často musíme popasovat. Což si myslím, že s tím se moje kolegyně vypořádala opravdu bravurně. A samozřejmě dotykáč může být i relativně extrémní, takže jedním z plánů do budoucna bylo, že bychom mohli zkusit sehnat nějakou pornoherečku, která by vlastně těm mladým přiblížila, jak to její zaměstnání vypadá. Každopádně zatím na to nedošlo a uvidíme, jestli nám to vedení povolí. Přece jenom ta benevolentnost taky sahá odsaď podsaď, takže uvidíme. Máme tady zároveň lekce pro školy jako takové. Ty jsou typicky předpřipravené lekce, které přednáší už samotný knihovník. Vytváříme je my jako zaměstnanci. A zrovna tady máte náhled na lekci o finanční gramotnosti. Vidíte tady slide, seznamte se s Evženem. Tady máme na stíně vlastně, jak vypadá Evžen Ratulík, náš hypotetický hipster, kterému budou potom žáci chtít pomoct, aby teda navýšil svoje příjmy nějakým způsobem. Těch lekcí může být hodně. Máme lekce klasické, máme lekce, což se vlastně může týkat třeba zrovna Williama Shakespearea, měli jsme lekci o Masarykovi, ale zase je tady i ta finanční gramotnost, nebo třeba lekce na téma Big Data. Můžu zmínit taky lekci o kritickém myšlení, anebo proč má Facebook modrou barvu. Takže těch možností je opravdu hodně. Dostáváme se ke vzdělávání jako takovému dál. Máme tady například dobrovolnictví. Tady jsem se pochlubila jedním svým memíkem. Na tom obrázku s nápisem je náš skvělý a úžasný dobrovolník, nebo něco jako dobrovolník Tomáš Pařízek, který momentálně bude přebírat vedení Manga Anime klubu. Ale není to jenom o vedení klubu, je to třeba i o tom, že naši dobrovolníci můžou přijít a říct, dobře, chci si uspořádat tuhle akci, chci tady mít svůj vlastní LARP, nebo i můžou přijít lidé zvenku a říct, dobře, chtěl bych si uspořádat tuhle akci, to je například Sára Topinková, Dívka mezi stranami, která potom spolu s námi organizovala vlastně odpoledne mezi stranami velkou akci, kde přišlo
skoro 40 lidí, takže skvělá záležitost. A je to zase zkušenost, která vás dostane na nová místa. Můžete si ji napsat třeba i do životopisu, což ve chvíli, kdy je vám 16 nebo 17, tak už může vypadat docela dobře. A zároveň vám dá velké množství zkušeností. Zmíním taky Keep Talking. Doučování angličtiny s knihovníkem a s cizinci z Erasmu. Teďka zase díky komunikaci s vysokými školami budeme mít slečnu, která bude angličtinu učit, protože není možné bohužel všechny ty akce tak dobře stíhat. Každopádně přes léto vedla doučování moje kolegyně Saša Vozdecká a tenhle program se stal docela oblíbený. Vlastně přes léto bylo pravidelně nějakých 6 až 7 lidí a teďka pravidelně chodilo 4 až 5 osob. Což na to, že se jedná o doučování připravované relativně na míru těm lidem, si myslím, že je úctyhodné. Dostáváme se k velkým akcím a spoluprácím jako takovým. Mezi naše největší akce patří Mahenix. Já, když jsem pracovala v Třinci, tak jsem s bláhovým nápadem, co by se mohlo pokazit, vytvořila takzvaný trikon, což byl několikadenní festival i s předspáním. Inspiroval mě třeba festival fantazie a s takovém tom naivním pohledu si člověk říkal, ano, uděláme spoustu přednášek, spoustu záležitostí. Bylo s tím spousta práce a ve chvíli, kdy jsem z Třince odešla, tak festival zůstal, žil si vlastním životem. Každopádně ve chvíli, když jsem se přesunula do Brna, tak jsem zjistila, že tady už podobná akce je a výrazně jsem se pustila do její přípravy. Takže Mahenix roku 2019 měl podtext Cesta bojovníka. Klasicky nám dělal vlastně pozadí toho plakátu Ricky, což je známý internetový umělec. A dohromady už jsme převzali i tu grafiku jako takovou, takže já jsem třeba, tady je narážka na to, že knihovník musí být i grafik, takže vlastně většina plakátů, které uvidíte, je moje osobní práce. Vytvořili jsme i takzvaný achievement list, to znamená, že ti lidé, kteří k nám na Mahenix přišli, tak zaprvé, když se domluvili, mohli u nás přespat. Bylo zde možnost přihlásit se na LARPy, bylo tady spousta přednášek, workshop nějakého kreslení, kdo ví čeho všeho. Zároveň si vytvořili nějakou svou postavu, nějaký erb, vytvořili si svůj kodex. A stejně tak tady byla velká celokonová hra, kterou jsme se snažili potom udržet i dál, na základě které se potom rozdělili naši hráči na dva týmy, na základě testíků. A potom vlastně ten tým, který zvítězil nazbíranými body za účast na přednáškách a na jednotlivých programech, třeba i na workshopu Šermu, tak získali velkou krabici muffinů, což bylo taky skvělý. Takže potom tady další Mahenix v roce 2020, tak ten musel být online. Každopádně taky si myslím, že jsme se s tím vypořádali docela dobře. Opět grafika od Rickyho a naše vlastní. Říkali jsme si tehdy, že když už nemůžeme cestovat po reálném světě, tak budeme cestovat aspoň po těch fantazijních světech. A jak jinak se lépe cestuje než steambankem, nějakou vzducholodí, parolodí nebo třeba divnou ponorkou. Zase jsme měli nějaké achievementy a achievement list, které mohli lidé podobně plnit. Měli jsme soutěže i o nejlepší klobouk, byla tam i výtvarná soutěž. Měli jsme dvě autorky, workshop, komiksy, takže zase jsme pokryli velké množství témat. A bylo zajímavé, že ten online Mahenix měl kolem 50 návštěvníků, stejně jako ten Mahenix, který byl jako přístupný volně v budově knihovny. Což je fajn, protože to znamená, že se nám to podařilo překlopit opravdu kvalitně. A znamená to taky, že se nám povedlo načasovat celou akci a v té neskutečné konkurenci všech projektů, které se teďka dělají, jsme zaujali nějakých 50 lidí, což jako osobně to beru za dobrou práci. Dostáváme se k dalším akcím a spoluprácím. Tady tohle byl BookCon. Nevím, jestli znáte BookCon, takže jenom krátce uvedu. Pár let zpátky, jestli kolem roku 2010-11,
byl vytvořen VUKON Tomášem Pipotou z Dobříše, ten ho vlastně inicioval a postupně ho přejalo hned několik knihoven v celé České republice. Já, protože jsem trošku megaloman, tak jsem chtěla, aby knihovna Jiřího Mahena měla 3 přespávací akce ročně, protože prostě přespání v knihovně je vždycky zážitek, hodně se tam utužují vazby a celkově je to prostě super i dostat se do toho knihovního zázemí a strávit čas na místě a ještě k tomu vnuci někde, kde to máme rádi a kde je to takhle tajemné, protože knihovny mají skvělou pověst. Tady jsme měli BookCon s Torenem. Toren je youtuber, který má docela značný dosah. Přiznám se, že teď už si přesně nejsem jistá, kolik tisíc lidí má dosah. Každopádně tím, že jsme se s ním setkali, tak jsme se dohodli na tom, že mu umožníme pořádat akci tady u nás v knihovně. A trošičku jsme si naběhli v tom, že místo, abychom zjišťovali a urgovali ty přednášející a lidi sami, tak na jednu stranu bylo fajn, že Toren samotný byl schopný získat spoustu lidí, protože ti youtubeři se mezi sebou znají a prostě jak se potkávají na různých akcích a konech a takových, tak si prostě pokecají a jsou jeden k druhému mnohem vstřícnější. Na druhou stranu tím, jak jsou mezi sebou strašně kamarádští, tak úplně jako neberou, že jsou tady nějaké deadliny a že prostě do tehdy a do tehdy potřebujete nějaký termín, potřebujete prostě nějaké informace a potřebujete podepsat smlouvu, aby dostali honorář a tyhle záležitosti. Takže to bylo trošičku složitější, ale myslím si, že se nám taky akce docela vydařila, účast byla slušná. Zároveň jsme to spojili s tím přespáním, takže pro naše kmenové známé čtenáře byla možnost přespání, měli jsme pro ně zase larpy. A Toren s jeho nejvěrnějšími fanoušky potom večer odešli z knihovny, šli se věnovat nějakému svému večernímu programu, že si šli někam sednout a třeba i dát něco na pití nebo takhle. A potom se pokračovalo na druhý den. Pak tady máme Tajný život spisovatelů. To je spolupráce s Terezou Matouškovou, Petrou Machovou a Petrou Štarchovou. A zároveň s lidmi, kteří chodí Tereze Matouškové na dílny tvůrčího psaní, literární dílny, kdy plánovali jsme ho celý rok 2020 a pořád to nešlo, pořád vlastně nešlo přijít fyzicky a ve chvíli, kdy jsme si říkali, že dobře, konečně můžeme akci uspořádat fyzicky, tak se nakonec zase všechno zavřelo, takže akce proběhla online. Všichni autoři nám nahráli texty, nahráli nám své autorské čtení a my jsme to potom pouštili ze záznamu anebo online. Pokud vím, tak online to bylo přímo Tereza Matoušková. Zase akce byla docela příjemná, myslím si, že se vydařila. Autorky byly velmi profesionální a rozhodně můžu doporučit. Potom už tady máme zmiňovanou Dívku mezi stranami. Sára Topinková měla v té době, mám pocit, nějakých 16-17 let. A přišla s tím, že by pro své followery na Instagramu chtěla vytvořit akci. Nějakou událost, že slyšela, že něco takového děláme a jestli bychom byli ochotní. Což jsme samozřejmě ochotní byli, protože když člověk nebo knihovník dělá velké množství akcí, tak dříve nebo později dojde k tomu, že nemůže a nestíhá hlavně vytvářet tolik toho obsahu, aby uspokojil všechny. A ve chvíli, kdy zvenčí přichází mladí, nebo obecně lidé, kteří chtějí dělat programy, tak nám to vlastně strašně ulehčují. A zároveň je to takový lakmusový papírek toho, co ti čtenáři vlastně chtějí. Sára totiž nemá zase malou fanouškovskou základnu, takže kolem nějakých 30-40 lidí tam opravdu bylo. A musím ji pochválit, na svůj věk byla velmi profesionální, velmi schopná a myslím si zase, že akce byla hodně úspěšná, takže můžu jen doporučit. Dostáváme se tady k naší oblíbené Noci bez Andersena, která původně bývala, ta vlastně vzešla ze začátku z Prahy, pokud vím, tak jako první inicioval Noc bez Andersena Mila Linz z Pražské městské knihovny. Každopádně zase rozlesla se různě po celé České republice a my jsme ji začali dělat nějakých pár let zpátky, ještě za mých předchůdců, trošku jako odměnu pro mladé, kteří chodí do knihovny pravidelně.
Knihovna Jiřího Mahena udělala Noc bez Andersena 2020 jako den, který se nestal. My jsme tedy vyslyšeli přání našich, vlastně našich návštěvníků, našich mladých, kteří říkali, že by si chtěli fakt hodně zahrát D&Dčka, Dračí doupě, že by chtěli hrát celou noc. Takže jsme zajistili příběh, zajistili jsme Pány jeskyně a opravdu se hrálo ve čtyřech skupinkách přes celou noc. Ti nejdrsnější končili třeba ve 4-5 ráno, aby potom v 8 stávali. Zároveň jsme měli nachystané dva larpy, dalo se hrát na Xboxu a na téhle speciální akci dokonce i knihovna čas od času zajišťuje nějaké drobné občerstvení, takže to taky všichni vzali spolu. Za sebe musím říct, že Noc bez Andersena je jedna z nejlepších způsobů, jak se spřátelit se čtenáři. A zase určitě doporučuji, někdy můžete zkusit. Vzhledem k tomu, že Noci bez Andersena už se dělají i ve školách, různé přespávačky v družinách a takhle, tak si myslím, že by to neměl být problém. To vedení na místech, kde byste mohli pracovat nebo na které můžete mít vliv, už většinou bývá docela vstřícné. Pak tady máme Escape Game. Je to nejnovější knihovní počin, který vznikl v potu tváře v dobách pandemie. Reálně opět tady byla na začátku myšlenka, co by se mohlo pokazit, to přece zvládneme. Já už jsem měla jednu zkušenost s vytvářením Escape Game pro knihovnu Třinec, takže jsem si říkala, jasně, vytvoříme tady něco dalšího. A bylo tady taková ta drobná rivalita, že když může být, mít únikovku Praha, tak my ji musíme mít taky. Přestože jsem těžká brněnská náplava. No a Escape Game teda vznikala. Původně jsme mysleli, že bude vznikat asi 3 měsíce, potom jsme najednou zjistili, že celý projekt je několikanásobně větší a vlastně se rozlízá do neskutečných rozměrů a nás jako knihovníky, řekněme, nutí podstupovat nečekané problémy a řešit nečekané obtíže, které jsou ale rozhodně velmi zábavné. Například nahrávání vlastních písní. Takže vzhledem k tomu, že celou Escape Game plánujeme dělat nebo spouštět někdy na podzim, v září, tak doufám, že se k nám někdy stavíte, až začneme s hraním a zatím jsme ve fázi testování. Já bych tu Escape trochu rozvedla. Proč vlastně zrovna Escape Game? Zmiňovala jsem, Praha má Escape Game, už jsem s tím měla zkušenosti, to sice ano, ale zároveň tyhle hry jsou celkově velký fenomén, který lidi baví a nějaká gamifikace, nějaká hravost je obecně pro lidi hrozně, hrozně přitažlivá. Takže proč je nedotáhnout do knihovny? Ale protože jako knihovna nemůžeme prostě čtenáře jen tak zamknout, ještě k tomu tady v centru nemůžeme je prostě zamknout v baráku a říct, hele, teďka se nějak dostaňte ven, to jako nejde. Tak abychom tu hru připravili pro největší množství lidí, vytvořili jsme ji trošku jinak a rozhodli jsme se, že... Pardon. Rozhodli jsme se, že za pomocí ní lidem knihovnu představíme, že je prostě donutíme, aby využili ty knihovní možnosti, ty knihovní služby, naučili se, jak ty knihovní služby fungují, jak to tam, kde máme, kde se knihovně co vyskytuje. A tím se dozvěděli něco nového, ale zároveň ještě k tomu se pobavili, našli nějaký zajímavý příběh a vlastně si zkusili tu isky. Naši ideální účastníci byli... Vlastně všichni, my jsme si říkali, jo, vytvoříme nějakou escape game, bude to jako fajn, ale na základě testování zjišťujeme, že to není vytvořeno pro takové ty jako srdcové skalní příznivce escapeu, ale spíš, že je takové jako příběhově interaktivní, má dokonce i morální přesah, larpové prvky, má mnohem větší příběh, který se protáhne celou tou stezkou a umožňuje tomu hráči zvolit, jak hra skončí a na kterou stranu se vlastně přikloní. Takže jako ti ideální účastníci můžou být za prvé mladší, třeba
právě ti teenageři, ale zároveň jsou to lidé, kteří nemají těch escapeů nahráno tolik, protože některé ty šifry by se jim mohly zdát triviální a kde je tady potom ta výzva. Samozřejmě můžeme se zase ptát, že jo, jestli jde opravdu tak o čas, tak protože nám tam spolu nějaký příběh. Takže opravdu ta hra není úplně pro každého, ale věřím, že je zase přístupnější než nějaké těžké šifrování. Ten escape nás vyprovokoval, už jsem zmiňovala, k lepšímu využití techniky. My jsme začali pracovat s Google Docs, s Facebookem, s Messengerem, s Instagramem, Canvou, Audacity, Gimpem, manuální zručností. Využili jsme dokonce i cirkulárku, která je ve sklepení. Řezali jsme do plastu, řezali jsme do knih, já jsme kde co. Takže jako rozhodně to byla docela divoká jízda a myslím si, že nás ještě pár věcí s tím escapem čeká. No a když se na to člověk podívá, takže jo, říká si, hele, tak to určitě muselo stát strašně moc peněz. Popravdě ani ne. Jistě bylo potřeba nějaké manuální zručnosti, dokonce jsme měli i externistu, který nám zapojoval elektrotechniku. Každopádně celkem jsme se vlezli do nějakých, nevím, jestli to můžu říct, každopádně kdybych neměla, tak snad to zapomenete, vlezli jsme se do nějakých 2000 korun za celou hru, která vás protáhne knihovnou, což je super. Samozřejmě hodně materiálu bylo v knihovně, protože se tam běžně používá, ale povedlo se nám i recyklovat různé věci, takže jsme třeba rozřezali staré plastové podložky, které byly pod židlemi, tak ty jsme rozřezávali, protože jinak by se vyhodili, využili jsme je zase jako materiál, takže je to super. A je tady nějaké, jako máme tady i nějaké nečekané benefity. Ta hra se stala už v té své testovací fázi jako hrozně zajímavým stmelovacím prvkem pro samotné zaměstnance knihovny. My jsme potřebovali v první fázi nechat hru otestovat zaměstnanci, jestli to vůbec dává smysl, jestli nějaké ty základní šifry jsou luštitelné. Což najednou se týmy vytvořené z různých kolegů z daných oddělení, ale i různě poskládané, tak ty týmy byly donuceny spolupracovat. Pokud si se podívat na knihovnu novým pohledem, najít tam nějakou zábavu, najednou byli vtaženi do toho příběhu. A v době, kdy nás karanténa donutila být opravdu vyčerpaní mezi směrami se nepotkávat a řešit, co bude zítra, co bude každý den, tak tohle to bylo vítané zpestření. A myslím si, že to udělalo mnohem víc dobroty, než jsme čekali už jenom tím, že jsme ji vlastně vytvářeli. Takže zase skvělá záležitost. Navázali jsme blížší vztahy s dětmi, s mládeží. Někteří třeba z Manga Anime klubu nám pomáhali s přípravou, ale i s lidmi v rámci celé knihovny, s kolegyněmi z poboček a dalšími. A dostáváme se k žánrovým akcím. Jako první tady máme Anime Fest. Věřím, že asi víte, co je to manga a anime. Určitě jste to někdy slyšeli. Doufám, že jo. Kdyby ne, tak jedná se o japonský, nebo především japonský žánr komiksů a animovaných seriálů, případně filmů. V Brně určitě jste o tom slyšeli. Téměř každoročně se koná Anime Fest. Minulý rok bylo na Anime Festu nějakých zhruba 6000 lidí, takže to už je velká akce, je to akce na výstavišti. Nám se povedlo s Anime Festem navázat spolupráci, takže už několik let předtím jsme tam mývali stánek a vlastně v roce 2019 se nám povedlo sebrat platičku dobrovolníků, navlíkli jsme je do kostýmu, co měli vlastně vlastní cosplaye a potom nám jako dobrovolníci seděli u stánku, lákali lidi, půjčovali jim knížky a mangy v chillout zóně. Hned vedle byla čajovna, takže bylo to skvělé, lidi si mohli vypít čaj a zároveň jsme takhle rozšiřovali povědomí o týnu. A ti lidi, kteří nám pomáhali, ti dobrovolníci, tak získali volný vstup na Anime Fest. Jsou tady taky nějaké hudební a mediální dny. Když jsem nastoupila do knihovny Jiřího Mahena, tak byl
vytvořen takzvaný mediální tábor. Ten se bohužel kvůli GDPR a kvůli špatnému načasování nestihl udělat. Zatímco moji předchozí kolegové odešli na jiná pracoviště, tak mě spadl do ruky, nebo spíš spadl mi do klína projekt mediálního tábora, který vlastně ale nemohl být pořádně udělaný, protože to byl jako příměstský tábor, ale nebylo dost lidí, nevěděli jsme jak na to, ale zároveň byl psaný v projektu, takže bylo nutné ho vytvořit. Nakonec se nám s bývalým kolegou, s Deňkem Tomšů, povedlo udělat mediální dny, které vlastně v průběhu několika dní, mám pocit 3 dní, spojovaly poutní, spojovaly přednášky, workshop, promítání filmu a zároveň jsme se byli podívat i do Vltava Labe Media, byli jsme v redakci, byli jsme v Českém rozhlase a dokonce i Radio R nám přišlo udělat do workshop těch fake news, toho, jak vlastně poznávat, že jsou ty zprávy falešné nebo že jsou nějak zmanipulované, co byla hrozně zajímavá záležitost. Bylo to, že se nám do programu připletlo několik seniorek a ty děti, které přišly, tak si s těmi seniorkami velmi rozuměli a zároveň bylo zajímavé zjistit, že obě skupiny, ten program a ty informace, které jsou připraveny především pro tu mládež, vlastně vnímají velmi dobře. Že ano, ti mladí tomu jako nerozumí, ale tím, jak je to udělané interaktivně, tak jako je to baví. A ti starší lidé, přestože mají jiné životní zkušenosti, tak zase ta interaktivita je baví a je to pro ně hrozně přirozené a najednou je to mnohem víc vtáhlo. Na základě mediálních dní se potom udělali i hudební dny. Opět takový trošku šílený nápad, protože když už byly mediální dny, tak proč nedostat do knihovny trochu hudby? A během 4 dní jsme teda byli schopni do našeho programu zahrnout J-pop, jirskou hudbu, metal a dokonce i pop a rap. Takže takhle nám do manga anime klubu přišly zpěvačky a tanečnice z takové trošku ironicky pojmenované J-popové kapely Ritardo Gardo, možná znáte. Takže se vlastně povídalo o tom, jak vypadá J-pop, jak vypadá K-pop, jaký je mezi nimi rozdíl, takže jenom abyste věděli, tak ti, když uvidíte jako J-popovou kapelu, tak ti mají normální barvy vlasů a K-popová kapela, tak ti mají barevné, jo. Takže jako kdyby třeba červená nebo modrá, tak to je, tak to je K-pop, jo, K-pop. Tak, zároveň se nám povedlo dostat do knihovny přímo jirské setové tance. Měli jsme tady lektora, který nás učil tancovat, takové to, co se tancuje v těch jirských hospodách. A zároveň jsme tady měli několik hudebníků, kteří hráli na kytaru, banjo, flétnu, dudy, housle. Bylo to jako skvělý. No a pak teda nastala metalová beseda s Brunou Kovaříkem, na kterou přišlo asi 50 metalistů, staří, mladí, kdo ví, jací. To byl jako velký docela nečekaný zásek, takže z toho mám taky radost. Bohužel od té doby už na hudební dny nedošlo, taky kvůli celé té situace s covidem a tak, ale myslím si, že do příště určitě má tato akce potenciál, protože rozespívat nebo rozehrát knihovnu je nečekané, ale právě to přitahuje lidi. Tak, potom se dostáváme k LARPům. Nejsem si jistá, jestli víte, co je to LARP, to znamená, je to live action roleplay, taková zkratka. Jinak jedná se o hraní takových příběhově herních rolí, kdy představte si, že je to něco mezi divadlem a filmem a improvizací. Takže vy dostanete postavu, může být, buď si tu postavu sami vytvoříte, nebo ji dostanete předpřipravenou, dostanete nějaký příběh, vy víte, jak ten příběh začíná, a snažíte se ho dovést do nějakého konce. A je vlastně na vás, jak ten příběh skončí, ale snažíte se jednat nejvíc, co nejvíc podle toho, jak by jednala ta vaše postava. Tady vidíte fotografii z LARPu Ryby. Na fotce můžete vidět Reinoka Mantu s velkým řetězem a závoj nadku, kteří zrovna papají červíky na mořském dně.
Každopádně tyhle ty akce se zase dělají hlavně během těch velkých akcí přespávaček a podobně. Co se ale LARPu týče, tak prostřední fotka ta je z LARPu Zaklínač. Opět, především proto, to je vlastně moje osobní hra, kterou jsem kdysi dávno napsala. Tady pro tuhle skupinu byla uvedena především proto, že když jsem nastoupila, tak jsem se s nimi potřebovala seznámit. A věřte mi, nic vás neseznámí lépe než nějaké velké drama, které ale vlastně není reálné. Takže rozhodně, jestli budete mít někdy zájem o LARP, můžeme se o tom pobavit. Každopádně, LARPy inspirovaly i naše čtenáře a návštěvníky k vlastní tvorbě. Takže třeba LARP Maškarní bál vytvořila Radka Sedláčková, pokud vím, tak v kombinaci s Ellen Světochovou a s Ivou... Teď si nejsem jistá, jak se jmenovala Iva. Nejsem si jistá. Každopádně prostě s nějakými svými kamarádkami a vytvořili vlastní hru, která se v knihovně dokonce uváděla dvakrát. Zároveň jsme spolupracovali s Hrajou LARPy Brno a dalšími skupinami. Hrajou LARPy, nejsem si jistá, jak jsou na tom teď. Každopádně v knihovně od nich Sabina Tris-Žilková a Marie Rey Millerová uváděly hru Zrcadla, která měla taky velký úspěch. Takže za LARPy zase rozhodně můžu doporučit. A bylo zajímavé, že přestože knihovna dodávala některé kostýmy, tak některé si potom donesli i hráči samotní, protože tím, jak se mnoho z mladých věnuje cosplay, nebo třeba LARPům obecně, tak byli schopni si přinést vlastní vytvořené kostýmy, nebo je vytvořili právě pro tuhle příležitost. Takže zase je to nějakým způsobem dovedlo o kousek dál. Dostáváme se tady k volnočasovým aktivitám. Jedna z největších stálic a věc, na kterou jsem velmi hrdá a velmi teď vám vysvětlím, proč, je Manga Anime Klub. Manga Anime Klub začínal jako setkání fanoušků anime a mangy, protože většinou, když máte někoho, kdo fandí anime manze, tak bývá v celé třídě jeden, možná dva takový lidé, co se základních středních škol týče. Takže jsme začali teda v březnu roku 2019, ale Manga Klub funguje dodnes a má velmi jako pravidelnou účast. V současnosti, když jsme byli online, tak největší setkání mělo 11 účastníků, ale v dobách otevřené knihovny nás bývalo až 17. Ano, pro ty mladé se Manga Anime Klub stal mnohem víc než jenom nějakým místem, kde jako přijdu a teď si jako pokecám o anime. Stalo se to vysloveně srdcová záležitost. Oni se převtělili ve velmi pevnou komunitu dospívajících. Setkávají se ve volném čase, vzájemně si naslouchají, pomáhají si. Někdo řekl, hele, potřebuju pomoc prostě doučit tady tohle. Přišel někdo jiný, trošku starší z Manga Anime Klubu, řekl, jasně, samozřejmě doučím ti. A takhle tak se jich sešlo třeba několik. Zároveň, krom toho, že mladí tam sami dělají přednášky o anime, které viděli a které by chtěli doporučit ostatním, tak jsme uvedli i besedy, třeba na téma čaj, výtvarno, o korejské hudbě. Bylo tam cestovatelské okénko, které ukazovalo, jak to vlastně v Japonsku vypadá, jak to chodí na japonských vysokých školách. Měli jsme tam i psaní haiku, kreslení. Zároveň velmi, velmi zajímavý, ale hrozně přirozený krok bylo, že se vytvořil klubový fond. Já jsem vlastně přišla s tím, že by bylo fajn čas od času si dát nějakou dobrotu, jestli by byli mladí ochotní dát nějakých pár korun, třeba 10 korun na osobu. Každopádně to se setkalo s velkým ohlasem, všichni řekli jistě, začali si předplácet, dávat peníze dopředu a dokonce se začali teda kupovat a nosit nebo i doma vařit japonská a jiná asijská jídla a vždycky jsme měli nějakou dobrotu, nějaký pishinger, pochutinu prostě navíc. A zase začali jsme si vařit čaj, takže jsme už začali schánět hrnečky, konvičky, podobné záležitosti. Navíc v tom Manga Anime Klubu
zrovna jeden z našich účastníků, který vlastně přišel, vůbec nevěděl, co je to manga, co je to anime, ale ve svém čase se si připadal velmi osamělý a neměl úplně kvalitní domácí zázemí. Tak v rámci manga anime klubu se právě vypracoval až na pokladníka a na jednoho z nejspolehlivějších členů klubu, kterého bych doteďka nechala třeba ten klub vést, přestože je mu teprve 16. Jo, ale jako přišlo to takové jako bezprizorní smutné dítě. Takže ta komunita tak nějak přerostla sama sebe a přerostla svůj původní záměr. Oni ty děcka ve chvíli, kdy přišel covid, tak samozřejmě jako první přišli s tím, že by se chtěli setkávat dál, takže vytvořili i vlastní Discord server, na což já jako vedoucí manga anime klubu jsem vlastně nemusela ani sáhnout. Vytvořili Discord server, dokonce si ho vylepšili, nakoupili si tam různé boty a tam se pravidelně setkáváme teďka, pořád pokračujeme s těmi jednotlivými přednáškami. A velmi organicky se z jednotlivých setkání potom stávají takové jako debaty na nejrůznější témata, takže tam řešíme třeba politiku, různé morální otázky, otázky toho, co je správně, co ne, ale třeba i zdraví, třeba to, jak se kdo cítí, jestli je v pořádku škola, kam se hlásí na střední. Takže ta komunita žije a je to skvělé. A já jsem hrozně hrdá na to, jak se ty děcka posunuli, protože ti lidé, kteří nezapadají v jednom ohledu, třeba v rámci svých koníčků, tak často nezapadají i v jiném ohledu. A stalo se, že manga anime klub je velmi LGBT friendly a že vlastně i někteří účastníci najednou zjistili, že třeba by pro ně mohla být nějaký přechod do jiného pohlaví volbou. A já jsem hrozně hrdá, že jsme měli jako tu šanci vlastně jim poskytnout bezpečný prostor, kde si tohle mohli ujasnit. Dostáváme se teda k posledním volnočasovým aktivitám. Máme tady třeba literární dílny s Terezou Matouškovou. Tereza Matoušková je autorka, vyučuje tvůrčí psaní a pravidelně se setkávají vždy ve čtvrtek. Teďka se setkávají online a program je dělaný pro Prahu i Brno současně. Každopádně předtím jsme měli vždy v hudební klubovně skupinku lidí, dostali vodu, dostali kafe a věnovali se nějakému psaní. Co se D&Dček týče, tak to je ještě větší záležitost, která začala tím, že můj předchůdce Vojta Bílek byl velmi akční a vlastně snažil se mladým nabídnout kde co. Pod jeho vedením se sformovala nějaká základní skupinka lidí, která chodila hrát a kterou on zásoboval příběhy jako pán jeskyně. Když jsem se do toho potom po jeho éře vložila já, tak se ta skupinka ještě rozrostla. Najednou jsme zjistili, že máme asi 14 lidí, kteří chtějí hrát a nemají pány jeskyně, tedy ty, kteří by byli ochotní hrát. Protože já jsem neměla tolik času, tak jsme zase zajistili pány jeskyně, takže vůdce těch her, který vytvářeli příběhy, dokonce jsme zajistili, aby tyhle ty skupinky měly synchronizované příběhy. Na Noci bez Andersena měli dokonce šanci se potkat jejich postavy v rámci těch dobrodružství, proto ten, který se nestal, protože potom v rámci nějakého hraní se to vůbec neprojevilo. A tělenci zase začali být velmi aktivní, takže si třeba začali říkat, prosím, my bychom chtěli tyhle pravidla, hodili by se nám tady tyhle kartičky, bylo by možné je zalaminovat. A jako dobrovolníci potom chodili do knihovny, laminovali, stříhali kartičky, připravovali si podklady. Takže i v této době máme dvě skupinky, z toho jedna je stabilně hrající, ta druhá bohužel hrála, když bylo možné chodit do knihovny a tím, že to nejde, snad zase brzy začne, tak se moc nescházela. To byli především mladší hráči. Potom jsou tady nějaké deskovky a Xbox. To jsou pravidelné programy každé úterý, to jsme měli deskohrní odpoledne, kdy kdo přišel do knihovny a měl zájem o nějaké hraní, tak mohl přijít za knihovníkem, knihovník mu vysvětlil, o co, ve kterých hrách jde, jak je hra, eventuálně si s ním zahrál. No a samozřejmě součástí těch úterků je právě Xbox, který je velmi oblíbený. Hodně na něho chodí děti, které ani nemají kartičky, jsou to často romské děti různě z ulice. Nejvíc, co jsme měli, tak přišlo asi 13 dětí,
které nutně potřebovali hrát Just Dance, nacpali se před ten Kinect a začali ječet a skákat. Ale jako samozřejmě nemysleli to zle, bylo jako skvělý, bylo to zábava, akorát člověk musel potom trošičku krotit. My v rámci týmu máme několik pravidel, které se malí hráči naučili respektovat. Třeba, že nikdo nehraje déle než půl hodiny v kuse a pokud na tom Xboxu nehraje nikdo zase po té půl hodině, kdy má pauzu, protože hrajeme půl hodiny v kuse, půl hodiny pauza, tak potom si zase můžou zahrát, ale musí tam být vždycky těch 30 minut volna. Pravidelně nám tady chodila spousta dětí, takže taky jako dobrý program. Nejoblíbenější hry jsou teda NHL-ko, FIFA, Forza, což je závodění s auty, právě to Just Dance. A doufáme, že do budoucna získáme ještě nějaké ty hry. No a nakonec máme tady Respawn. To je program, který podobně jako Manga Anime Klub cílil na fanoušky manga anime, tak Respawn cítí na mladé gamery a hráče. Založila ho kolegyně Vozdecká a myslím si, že opět má to docela potenciál. Její cílová skupina je zhruba o 10 let výš. Je tam spousta placek, je tam spousta achievementů a pozdílet nějaké hry, pozdílet svoje zkušenosti, třeba si i postěžovat. No a teďka v rámci karantény je možné dostat se zase na Discord server, kdy Saša je ochotná vlastně se svými ovečkami takhle tak jako si zahrát. Stejně jako knihovník je možnost se lépe poznat a potom tuhle zkušenost zase přenést do toho reálného prostoru. Dostáváme se úplně k úplnému závěru. Co si z tohohle všeho vlastně vzít? Já jsem tady teďka fakt dlouho mluvila. Je možné, že to pro některé z vás bylo náročnější, což se vůbec nedivím, těch informací bylo kupa. Každopádně vemte si z toho jenom několik málo věcí. Jde to. Když si vymyslíte nějakou akci, velmi často půjde vytvořit. Oni ti mladí toho většinou nechcou tak moc. Jasně, když jim dáte možnost, tak vám na lístečky na zpětnou vazbu napíšou, že chtějí molitanovou jámu, aby v knihovně mohli dělat salta, samozřejmě. Což je reálný příběh, opravdu se nám to stalo. Každopádně většina těch akcí je možná, cokoliv vymyslíte. Nejspíš to nějakým způsobem půjde. V tom případě nepřemýšlejte ani moc, ani málo. Takové to, co by se mohlo pokazit, je vlastně jako dostatečně realistický přístup. Nepřemýšlejte nad tím, co všechno by se mohlo pokazit, vytvořte si nápad a běžte za ním. Samozřejmě, vždycky musíme tak nějak rozlišit, jestli v knihovně můžeme udělat táborák, nebo jestli to budeme muset udělat nějakým jiným způsobem. Každopádně odvážným přeštěstí a z mé zkušenosti většinou se věci nějak poskládají tak, aby ta vaše akce vyšla. A oni i vaši nadřízení ve chvíli, kdy uvidí, že máte snahu a chcete něco dělat, tak vám vyjdou vstříc. Co náklady? Náklady vůbec nemusí být velké. Třídenní akce nebo dvou a půl denní akce i s přespáním vás může vyjít třeba na 5 000 korun. Úplně v pohodě. Jistě Brno je trochu dražší než slezské městečko o 40 tisících lidech, ale i tak ty náklady nejsou tak závratné a lidé mají velmi krásný a poněkud, jak to říct, takový nostalgický pocit z knihoven. Ví, že se snažíme, ví, že děláme dobré věci a proto se nám snaží víc vstříc. Je proto možné, že hodně lidí, hodně přednášejících vám dá třeba i lepší cenu. Pak je tady taková zvláštní věta. Postavte se na hlavu. V 99% ta akce nevyjde tak, jak jste si představovali. Přijde nějaká překážka, něco bude nutné změnit, něco bude potřeba udělat jinak, něco vám totálně zjistíte, že prostě ne, tohle nejde, tamhle to nejde. Ve chvíli, kdy se něco takového stane, postavte se na hlavu
zkuste se podívat na problém úplně opačně. To, že děláte akci, není o tom, že se snažíte dostat k nějakému jednomu konkrétnímu výsledku, který musí být přesně takový, jaký máte. Problémy, které se můžou naskytnout, berte jako plot, který ohraničuje vaše hřiště a různé překážky, které na tom hřišti jsou a zpomalují vás. Vy je můžete oběhnout, můžete je podlézt, můžete je přelézt, můžete je přeskočit, můžete se jim úplně vyhnout tím, že zvolíte jinou trasu, ale rozhodně to není konečná. Konečná je jenom to, co vám řekne vedení a řekne, ne, tohle nesmí být. Konečná je, když vám řeknou, že ta akce nesmí pořádat. A i tehdy ji můžete zkusit překlopit třeba do online prostoru. Marketing není sprosté slovo. Není. Knihovny jsou státní organizace a je velmi složité dostat naše informace a to, že děláme akce k těm správným lidem. Málo která knihovna, nebo některé knihovny už určitě, každopádně málo která knihovna má nějaký aktivní Facebook s aktivní fanouškovskou základnou, málo která má nějaký velmi prosperující Instagram, mnoho knihoven nemá vlastního grafika, mnoho knihoven se snaží ty plakáty vytvářet tak nějak, jak si myslí, že by to mělo být. Má velké množství regulí, kterými se musí řídit, jsou příkazy z města, které musí poslouchat. I z hlediska tohodle musíte prostě využít všechno, co máte a nebát se pokusit se prodat to, že ta knihovna ty věci dělá a dělá je dobře. Věřme si, opravdu neděláme jako hloupé věci a snažíme se co nejvíc. Takže marketing, marketing, marketing. Ptejte se lidí, kam chodí, co tam dělají, kolik času tráví na kterých platformách a využijte ty informace. Dostaňte své letáčky tam, kde můžou být, dostaňte nějakou svoji reklamu do těch správných facebookových skupin, vytvářejte fotky, dokumentujte, sdílejte to lidem. No a nakonec takzvané zabíjení miláčku, neboli fail fast. Ono se může stát, že si řeknete, jo, tohle je akce, kterou prostě tady prostě tuhle přednášku tam musím mít, chci tam mít prostě nutně, tam musím mít koncert téhle kapely v knihovně a není možné jinak. Jenomže nakonec zjistíte, že ve chvíli, kdyby ten koncert tam opravdu měl být, tak nepůjde udělat. Pět dalších věcí, vysosá vám to rozpočet na kdo ví jak dlouho a ještě vlastně nebude spokojený nikdo, ani ta kapela, ani vy, dost možná ani návštěvníci, nebo by návštěvníci byli spokojení, ale vlastně se vám to nevyplatí. Nebojte se zabíjet svoje miláčky. Ta akce málo kdy je to, co si myslíte, že bude na začátku, tak málo kdy skončí stejným způsobem. Prostě se to neděje. Hold je potřeba někdy něco obětovat pro takový ten vyšší cíl a proto, aby vůbec ta akce mohla proběhnout. Zároveň nebojte se selhat, klidně zkuste něco udělat, zkuste to udělat v menším měřítku, pak zjistíte, jestli to fungovalo, nefungovalo, můžete se na tom naučit, kde jsou vaše chyby, kde jsou vaše možnosti a nějaké vaše nějaký váš potenciál a můžete se do toho pustit znovu, znovu a znovu. Lidi jsou vstřícní, odpustí vám a chtějí se hlavně bavit. A pokud vás to bude bavit vás, tak je to ideální. A ti lidi to poznají. A to byl za mě poslední slide. Já vám moc děkuju za pozornost a předám teďka slovo Monice Martonové. A zeptám se, jaké jsou vaše otázky. Tak my moc děkujeme za přednášku. Dívala jsem se na otázky. Jsou tady takové okruhy, které se týkají nějakých konkrétních akcí, které jste pořádali jako knihovna, potom něco obecně okolo vaší práce a na závěr můžeme dát i nějaké osobnější nebo obecnější dotazy. Tak já asi prvně začnu, vezmu to nějak postupně těmi otázkami na konkrétní akce, které proběhly. První otázka. Jaký dotykáč vám nejvíce zůstal v hlavě nebo pro vás byl nejzajímavější? Pro mě osobně ta Zuzana Špačková.
což je právě dotykač o duševním zdraví, kdy se řešilo mindfulness a celkově jak se o sebe starat. Vzhledem k tomu, že poslední dobou tyhle záležitosti řeším i já, snažím se to nějak jako předávat svému okolí a myslím si, že to je velmi důležité, tak tohle bylo velká srdcová záležitost. Zároveň Zuzana Špačková ve chvíli, já jsem vlastně k téhle přednášející přišla díky tomu, že měla velmi známý instagramový profil spolu se svým přítelem a ten profil měl nějakých 360 tisíc sledujících. Oni byli jako fitness couple a Zuzka právě studovala medicínu, nějak jako tam komunikovala, jak vlastně to studium je náročné, jak se sama o sebe musí starat, chodí na terapie, protože to není jednoduché a získala si neskutečné množství sluchačů a pak najednou skončila. Já jsem si říkala, tyjo, to je přece strašná škoda, jako hrozná škoda. Takže se mi potom povedlo najít, kontaktovat a bylo to takové trošku jako setkání s mým idolem. Díky za odpověď. A další otázka. V roce 2018 vystoupil v rámci Mahenixu asi nejznámější český komiks youtuber Medojet. Budou v budoucnu tendence zvát i hosty z online prostředí, kteří popularizují komiksová a jiná nerdí díla? Určitě. Určitě a rozhodně. Myslím si, že to je jako právě ta cesta, jak dostat lidi do knihoven. Je nějaká konkrétní knihovní akce ze zahraničního prostředí, která vás při realizaci aktivit inspiruje? Přiznám se, že z toho zahraničního prostředí úplně ne. Já jsem se jako kdo ví kolik do zahraničí ještě nedostala a když třeba knihovna Třinec byla v zahraniční knihovně, vlastně brněnská knihovna Mahenka má jako partnerskou knihovnu Poznání, mám pocit. A Třinecká jezdila někam ještě víc jako na sever, jestli do Norska nebo tak. Já jsem bohužel nebyla ani na jednom z těch míst, což mě hodně mrzí. Ale věřím, že teďka je třeba jedna bakalářská nebo snad diplomová práce dokonce na téma zvířata v knihovnách, tak snad vzhledem k tomu, že v amerických knihovnách to někdy funguje, ty zvířata v těch knihovnách, tak snad by se nějaké zvíře mohla dostat i tady do Mahenky. Protože přece jenom jako kočka v knihovně, co víc chceme, nebo nějaký tam havran na svazku by byl geniální. Děkuju. Ještě otázka na konkrétní akci. Zmiňovala jste mediální dny, kdy se vlastně potkali mladí lidé, ale byli tam i nějací seniori. Plánujete uspořádat nějaké akce zaměřené třeba na mezigenerační učení po téhle zkušenosti? Já jsem hrozně ráda, že tahle otázka padla, protože je právě v přípravě i akce takhle kombinování seniorů a mladších dětí. Je to šachový klub, kdy vlastně mladí hráči nebo děti, které jako hrát šachy ještě neumí nebo umí jenom trochu, mají šanci setkat se seniory, kteří už hrát umí, jsou ochotní je to naučit, anebo to taky neumí a jsou ochotní se učit jeden od druhého. Takže to je teďka plánované na léto. Díky. A jak prosím řešíte hluk, který dělají hráči například při zmiňovaném fotbálku nebo hraní deskovek? Setkali jste se v tomto ohledu s nějakým problémem, když vezmeme v úvahu, že knihovna má být většinou tiché místo? No jako řvou strašně. Řvou hrozně. Co se fotbálku týče, tak tam to jako dělá docela rány. Ale fotbálek ještě půl bídy. Největší problém je ten Xbox. Jenomže tam jako hold vždycky nějaký hluk bude, takže my se je snažíme aspoň ukázňovat. Ten tým je prostě o tom, že hele, nějaký hluk tam je, jsou tam děti. Jsou tam třeba i malé děti, které tam zavítají z toho úplně nejdětštějšího oddělení, z toho herního koutku a prostě piští a teďka tam jako vkuří, že jo, a začnou vyhňácat na ten fotbálek a tak. Takže snažíme se je umravňovat a tady v tomhle tom si myslím, že je hrozně důležitý nějaký důsledný přístup toho knihovníka. Nastavit pevná pravidla a opravdu donutit ty dětská, aby je dodržovali. Nelíbí se ti to? Fajn, můžeš se zbalit a odejít. Až přijdeš příště, jsou tady ty samá pravidla, bude to v pohodě, ale jestli nebudeš dodržovat, zase můžeš se zbalit a odejít. A opravdu tohle se mi hrozně moc osvědčilo, že když jsem řekla prostě, hele kluci, ne, teďka pauza a nebudeme se hádat, tak sice dělali ksichty, kdo ví co, ale sklapli, udělali, co se chtělo, protože chtěli hrát, měli tu motivaci. A to, že já jsem jim nastavila nějaké hranice,
jim vlastně dalo přesný limit toho, co si můžou a nemůžou dovolit. A naopak jako chodili vlastně pravidelně. A kdybyste měla zmínit nějakou akci, která byla buď počtem účastníků, anebo nějakými ohlasy nejúspěšnější, tak která by to byla? Myslím si, že by to byl Mahenix 2019 asi, protože předchozí ročníky Mahenixu měly velmi nízkou účast, nebo velmi nízkou. Ta účast byla třeba jako do 20 lidí, protože to, řekněme, ta propagace nebyla tak výrazná a ty akce byly relativně krátké, bylo to jedno odpoledne, řeklo se fajn, měli jsme tady Mahenix a byly tam třeba 3 vystupující. Na ten Mahenix 2019 se nám podařilo udělat jako strašně moc programů. Spousta lidí tam byla, spousta lidí tam zůstávala ještě ve chvílích, kdy už jako vlastně nebyl žádný konkrétní program, pomáhali s úklidem. Dokonce se všichni, i ten tým, který vyhrál, tak se vlastně podělil s tím týmem, který prohrál, o mafiny. Nakonec přišlo velké obětí, poděkování za celou akci a ještě jsme dostali zpětné vazby, které jsme potom předávali vedení. Že jako opravdu je skvělé, že se tam může přespávat a že by chtěli víc takových akcí. A na základě toho se vlastně povedlo vytvořit další program. A jaký vliv má na návštěvnost vašich akcí současná situace? To znamená, že všechno probíhá online? Kdybyste měla nějak srovnat počty návštěvníků předtím, když to bylo fyzicky a nyní, tak je tam nějaký velký rozdíl? Rozhodně. Oni ti lidi, nezdá se to, ale děti a mládež mají hrozně málo času. Mají spoustu povinností ve škole, čumí do počítačů v jednom kuse. A ve chvíli, kdy jako několik hodin denně koukáte do počítače, tak už se vám potom jako nechce u toho sedět znova, i kdyby to byla nějaká skvělá knihovní akce. Jako jo, takový ti jako skalní gymřist nebo jako otaku jsou zvyklí. Ale je to mnohem složitější pro všechny. A zase třeba rodiče už nechtějí ty děti tolik pouštět k počítačům, ještě navíc radši je pustí někam jako ven, vyženou je na vzduch, což se nedivím. Takže je to trošku složitější určitě. Zase si myslím, že těmi programy teď máme šanci zasáhnout trochu jiné publikum. Že třeba jako starší lidi nebo lidi, které zaujme přímo téma a nemají s týnem tolik společného. A jaké máte reakce na akce, které pořádáte od svých kolegů, knihovníků nebo pedagogů a různých metodiků, kteří na to nahlížejí třeba zase trošku z jiné stránky? Sbíráte nějak systematicky zpětnou vazbu nebo jste v kontaktu s nějakou komunitou? Získáváme zpětnou vazbu z knihovnických lekcí, takže pokaždé ve chvíli, kdy děláme nějaký program pro třídu jako takovou, jak jsme tam měli toho Evžena, tak vlastně máme formulář, do kterého učitelé zapisují, jak se jim která lekce líbila, jestli byla dobře zvolena, jestli odpovídala tomu, co od ní očekávali. A vždycky si bereme ty zpětné vazby teda. Zábavné je, že tím, jak si každý z kolegů tu lekci upraví trošičku po svém, tak nikdy není stejná. Takže potom paní učitelky třeba chodí a děkují za to, že byla pokaždé jako jiná ta lekce, protože pokaždé přišli s jinou třídou, uváděl to jiný člověk a tím pádem je tam ta variabilita a je to i pro toho učitele zábavné. Děkuji, teď tady mám jen dlouhý dotaz, takže já ho přečtu, protože kdybych ho parafrázovala, tak bych možná něco vynechala. Moc se mi líbí, že jste v Týn nejen knihovnou v tom pravém slova smyslu, ale i místem pro setkávání, povídání a hraní. Souhlasíte s tím, že by takové místo mělo být i v knihovně pro dospělé naprosto běžné? Jako příklad celé jedno patro v helsinské centrální knihovně Oddy, nevím, jestli to přečtu správně, na kterém je vítán hluk. Lidé si zde mohou nahlas povídat, hrát na hudební nástroje, hrát hry a tak dále, což je možná zatím v českém prostředí pro knihovnu něco nepředstavitelného. Takže vlastně ta otázka zní, jestli si myslíte, že by takové oddělení mělo být běžně i v knihovně pro dospělé. Já si myslím, že to je součástí nějakého přirozeného vývoje těch knihoven. Už dávno prostě nejsme místo, kde jsou přikované svazky a kde můžou chodit jenom muži a jenom muži si mohou číst knihy. Už dávno nejsme ani jenom to místo, kde prostě chodíme, děláme ale knihovna se stává reálně komunitním centrem. Už ve chvíli, kdy se tam začínají dít nějaké výukové programy a workshopy, tak překračujeme hranice původní knihovny. Takže tohle je
v českém prostředí hodně daleko do budoucnosti, ale myslím si, že by se mi ten vývoj rozhodně líbil. Já na to mám navazující otázku. Proč si myslíte, že právě knihovny se stávají těmi komunitními centry? Proč si tuhle roli vzali na sebe? Jaké tam byly třeba motivace nebo důvody, že to se ten vývoj ubírá tímto směrem? Myslím si, že s tím má co dělat role knihovny jako někoho, kdo sdílí informace, kdo ty informace předává. Vlastně my jako knihovníci jsme informační pracovníci, předáváme informace, předáváme je všem, kdo si přijdou, kdo si o ně řeknou. A těch lidí, kteří přijdou, může být velké množství a ne všichni tomu třeba rozumí tím správným způsobem. Tím pádem třeba rodiče přijdou i s dítětem a snaží se mu předat něco jiného, co oni nedokážou. A že jo, když už je tam to dítě, knihovník něco může vysvětlovat třeba speciálně pro to dítě, tak ten rodič si může sednout na kafíčku, pobaví se s jinými rodiči, už se tam začíná vytvářet nějaká komunita trošku jako na pískovišti. A zase, rodič potřebuje něco řešit, učit si ty knížky, takže dítko někde odloží a to se zase začíná s někým kamarádit. A už tam jsou společné, a hele kluci, a tak jestli vás baví tohle z toho, že jo, ten knihovník potřebuje zajistit, aby mu tam ty děti neběhaly, tak jim dá nějaký program. A najednou ten program může zajímat velké množství zase dalších dětí, lidí. Takže se pro ně vytvoří něco a už se nám ta knihovna rozrůstá, že to vlastně jako není jenom o těch knížkách, ale i o nějakých přidružených zájmech. A jaká jsou úskalí pořádání akcí pro mládež, jako organizační úskalí? Jsou to spíš lidé nebo témata, kterým je dobré nebo není dobré se věnovat, nebo jsou to samotní návštěvníci? Co je tam taková věc, která představuje jedno z největších úskalí, nad čím by se měl člověk zamyslet, než jde něco pořádat? Největší úskalí? Já se přiznám, že největší úskalí je lidský faktor jako knihovník samotný. Knihovnictví pro mládež je hrozně o tom, kolik do toho člověk dá ze sebe. Vlastně mladí, jako nechci nikoho urazit nebo takhle, tak za mě osobně mi přijde, že co se týče nějaké komunikace dlouhodobé, tak ten člověk musí dospět do toho dospělého 30-letého stavu, kdy se opravdu soustředí na faktickou stránku komunikace, toho, co mu kdo říká a neřeší ty ostatní věci nebo je neřeší tolik. Čím je to dítko menší, tím víc funguje na nějaké emoční základně a ti teenageři jsou právě v tom stavu, kdy jsou pro ně emoce strašně důležité. Je pro ně strašně důležitý pocit, který z toho svého okolí mají a zároveň jsou pro ně strašně důležité ty informace, které získávají, které dostanou. A pokud tyhle dvě složky nejsou v rovnováze, pokud to není v nějaké harmonii, tak oni vás neberou. Ale ve chvíli, kdy je člověk opravdu sám sebou, opravdu jako do toho dává ze sebe maximum, tak se vám to vrátí. Problém je v tom, že dělání těch akcí může být psychicky strašně náročné. Člověk se snaží i pro ty lidi udělat hrozně moc, nabídnout jim pořád víc a víc, a pak najednou zjistí, že je to strašně vyčerpávající. Takže v tomhle bych viděla velký problém. Samozřejmě jsou i nějaké jako další aspekty, jako třeba, že získat jako data od jednotlivých lidí může být problém ve chvíli, kdy chcete vyplňovat smlouvy a dostat vlastně informace k těm zájemcům, které by ta akce mohla zajímat, může být taky problémové. Jo, ne vždycky může být třeba vedení úplně vstřícné, ale myslím si, že jako hlavní myšlenka nebo hlavní překážka je pouze to, co je ochoten dát ten knihovník, ten organizátor. Že ty překážky si vlastně klademe sami. A někdy je dobré je mít. A za nějakou překážku už jako nejít. Fakt ne. A kdybyste měla říct, kterou část toho procesu práce s mládeží obecně nebo pořádání těch akcí máte nejradši? Je to spíše nějaké to vymýšlení programu nebo potom organizace věcí kolem toho s tím spojených a nebo spíš potom už samotná realizace nebo potom sbírání nějakých ohlasů na ty akce a inspirace pro další programy, nebo kterou část toho máte nejradši? Já se přiznám, že jsem při pořádání akcí byla vždy obklopena strašně dobrým týmem, takže jsme byli schopni tak nějak jako vyvážit ty věci a samozřejmě každého nejspíš baví něco jiného.
Já osobně, teď to asi bude znít blbě, jsem si vždycky nejvíc užívala takové to, kdy ta akce jako skončila nebo už se jako rozjela takovým způsobem, že bylo vidět, že už se to jako nekazí. Akce se rozjela, všichni byli spokojení a pak přišli a říkali, jo, to bylo dobrý, ty jsi jako tohle, to tady sice smutná a tak, ale my jsme si to strašně užili a všechno. A samozřejmě tím, že jsem původně zaměřená spíš výtvarným směrem, tak mě hrozně baví vytváření nějakých grafických a propagačních materiálů. Takže jako ty plakáty a různé ikonky a bannery a tyhle záležitosti. Samozřejmě třeba i mnoho z LARPů, které se hrály, jsem uváděla já. Takže i to, jak vidím, jak to ty čtenáře nebo ty zájemce, účastníky baví přímo v procesu samotné akce. To je jako největší odměna. A jaké máte za knihovnu nebo za sebe osobně vize do budoucna, co se týče nějakých programů pro mládež a podobných věcí? Věřím, že některé stálice by měly určitě zůstat. Manga Anime Klub třeba, nebo právě Mahenix, Dračí doupě, ale věřím, že jsou i další programy, které by mohly nějak pokračovat. Právě Respawn by mohl mít docela potenciál. Myslím si, že ta komunikace mezi seniory a mladšími by mohla být hodně dobrá. No a jinak uvidíme. Ty možnosti tam jsou, ale taky jakože není to bohužel jenom o nás, je to taky o tom, jestli se nějak posune to prostředí, které nám umožňuje ty akce vlastně konat. Za mě by bylo strašně fajn třeba dostat opravdu ty zvířata nebo víc hudby do knihovny, víc nějakého života. Děkuju. Na závěr tady mám jednu osobnější otázku, protože jste zmínila, že jste otaku. Tak tady je otázka, jestli máte ráda Naruta, tak možná, jestli můžete říct něco okolo, jaký máte vztah. Já se jako přiznám, že já jsem nikdy nesledovala to, já se spíš jako na mangu. Nikdy jsem nesledovala anime, zvláště jako Naruta jsem nesledovala anime, protože co se fillerů týče, tak tam je to jako docela boj. A teda sledovala jsem nebo četla jsem Naruta ve chvíli, kdy za dávných dob jediná manga v češtině byla na stránce mangačesky.cz. Jednu dobu jsem dokonce nějakou mangu překládala z angličtiny. A jako Naruto je srdcovka a hrozně se těším, když vychází v češtině a mrzí mě, že ho nehodlají vydat až úplně do konce, protože v angličtině jsem se už nějak, jako jak to vycházelo tak strašně dlouho, tak jsem se nebyla schopná dokopat to dočíst, tak jsem si říkala, aspoň v té češtině a vypadá to, že ani tady mi to nečapne, takže jednoho dne to prostě hecnu a jako dám to. Přečtu si celýho Naruto. A kdybyste měla zmínit ještě nějakou jinou povedenou mangu, co vás třeba něčím zaujala? Já osobně jsem strašně moc četla takové ty jako typické shonen věci, takže pro mě byla srdcovka třeba takový Bleach, protože měl strašně příjemnou kresbu. Jo, že ty linky tam mi vysloveně sedly, zároveň se mi hrozně líbila třeba taková jako harémovky, prostě lávina, tak já jsem fakt jako začínala na té manga česky, že jo, takže co se tam objevilo, to jsem měla načtené úplně všechno. A hodně se mi líbil třeba i od skupiny Clamp, Chobits a takhle tak. Tak to mi taky přijde, že ta estetika té kresby a celkově toho příběhu je hrozně krásná, vlastně jak jako opakující se vzory. A třeba z těch, co vyšly v češtině, tak mě strašně mrzí, že přestali vycházet Dveře chaosu. A líbí se mi, že začal vycházet třeba Berserk, protože to je jako jedna z těch klasických ikonických záležitostí, které je super dostat mezi čtenáře, nebo třeba Alita. Jsou jako klasické věci, které konečně získávají tady prostor u nás a díky Crew, díky Zone Repressu a takhle, tak se to daří. No? Já se dívám, že ze studentských dotazů je to všechno, takže já vám moc děkuju, že jste přijala naše pozvání, děkuju za příjemnou přednášku a i podnětnou diskuzi. A těším se, že se třeba potkáme někdy na nějaké akci v knihovně, až situace dovolí. Já moc děkuji za pozvání, bylo mi ctí a taky se budu těšit. Mějte se, naschledanou. Se naschle. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.